Fotbal Praha, podcast, ve kterém spovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Naším dalším hostem je Václav Čumpelík, předseda Kundratic, dalšího z nováčku Pražská tepládecká přebor. Tak děkuji, že jste přijal pozvání. Já taky děkuji za pozvání. Na rovinu. jak vypadaly oslavy, protože přece jen bylo to v úzovkách na poslední chvíli v baráži, tak jaký to bylo? No tak samozřejmě vyšlo nám to úplně se všem všude, jo. Sto let postup do přeporu, obec tam staví nový kabiny, takže úplně super věc. Zavíral jste toho spodu jako poslední, nebo to byli spíš mladší hráči? No, abych pravdu řekl, ani nevím. <laughs> a bylo to několik dní, nebo to byl jeden jo, večer? jo, ještě druhý den, samozřejmě. To pokračovalo. Hráči nevím, ty pak zmizeli, že jo, po půlnoci ty. Ty mají takovou zálibu, že se musí ukázat ještě v Praze, ale my domácí jsme to tam zavřeli a pak druhý den uklízeli, takže to pokračovalo dál. Do centra vás nestáhli, jo? Ne, ne, ne. <laughs> jak vůbec vy a jako Kunratice, jak dlouho to spojení funguje? A vy jste i hrál za klub. Já jsem od 70. roku jako žák. Pak v 17. jsem ušel do chlapů, takže jsem pokračoval dál. Pak, když jsem se oženil, tak jsem nějakou dobu nehrál, ale v 93. už jsem šel pak do výboru a od té doby jsem byl ve výboru. Pak jsem tam působil jako místopředseda. No a... To znamená, že se zažili 50. výročí, teda. Jo. Bylo nějaký Jasný. jiný než. <laughs> ne. Všechny výročí byly stejný. <laughs> Ale byl i postup třeba v roce 74 nějaký, nebo to se. Ne, zpacil, to no? nebylo, to nebylo, no. Jakou nejvyšší soutěž se zažil s Konradicema? No přebor. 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 Samozřejmě, že tam byly nějaký postupy tenkrát do nějaké divize nebo do těch vyšších soutěží, mm -hmm. kde na fotbal chodilo 580 diváků, což jsme měli teprve dneska, nebo v tuhle dobu, když jsme postupovali do toho přeboru, že? nebo při těch stoletech. Když jsi, že jsi skončil s fotbalem, když jste se oženil, tak to byl no nějaký příběh? Nějakou dobu jenom, ne, ne, ne. Tak potřeboval <laughs> se dostavit barák, potřeboval se zajistit trošku děti a rodinu, takže... Že byl i tla, na tla, fotbal jsem doma. chodil, ale nehrál jsem, že, ale... A když jste, když jste hrál, pracuval. jaký jste byl post? Já jsem jako kluk začínal v bráně, mm -hmm. pak jsem šel na středního útočníka, ale v Ačku jsem končil jako předstoper. Vždycky kunratice? Vždycky kunratice, zkoušel jsem to jako... 15 lety do Slavie do Brány, jenomže tam to bylo o tom, že tam jezdili tatínkové. Já jsem zrovna s tátou moc nejezdil na takovéhle věci, protože táta doma dělal. Mm -hmm. Takže pak jsem to asi za dva roky nechal a zůstal jsem v kunzletitě. Se vrátím k oslavám. Jaký jste typ? Jste ten, který to tam e, roz, rozeřvává, nebo spíš jste byl někde v rohu s vzvedením a popíjel? Ne, nepopíjel, ale čekal se, jak to dopadne. Ale asi tak nějaký pivo bylo, ne? Jo, až tam a to, tohle a to určitě potom jsme slavili ve velkém, to samozřejmě, ale ta doba překvapení teprve přišla, až když byl konec výzdotu rozhočí. Rozumím. A kdy vás poprvé napadlo v téhle sezóně, v té minulé sezóně, že se může hrát o postup? No tak jsme to s trenérem, s Hatinou, měli naplánovaný celou dobu, že? jenomže ty kluci jsou hrozně nevyspatatelní. My jsme prohrávali zápasy s těma dole, a s těma nahoře jsme bodovali. Takže kdyby nebyla baráž, tak jsme se tam nedostali. Ale jako pak ty kluci se nějak semkli a začalo to hrát a fungovat a začalo to být jako už zajímavý. A už jsme byli nahoře, tam jsme měli smůlu z Dubčí, že jo. Ale pak už jsme si řekli, že tam chceme, takže jsme to podporovali ze všech stran a povedlo se. A před sezónou teda už se stavili ten tým na to, že budete hrát o postup. Jo, to už jsme chtěli. A pak to teda bylo spíš jako zklamání, že to Klamání, není. To. Že, to, že, nám to nevychází, že jo? protože s Počernicema, s Pragovkou jsme nebodovali. My jsme tam buď hráli jedna jedna, hmm. nebo jsme prohráli, nebo to byly takový zápasy hrozný, že jsme nevěřili tomu, co jsme postavili, že to nevyhraje. Že jo? Eh, když jste vy předseda? Jste takový, jako že jste, jdete do té kabiny třeba řeknete si svý, nebo... Jo. Takže kluci vědí moc dobře, že ten zápas jo. nebyl dobrý. Jo. To v každém zápase chodím do kabiny, buď na začátku nebo potom, protože to se rozebírá až při tréninku, že jo? ale je, při zápase tam vždycky na to zahájení, tam jsem. A během zápasu jste kde? Jo, sedím, tam máme takovou... Jako jasně, tam je to vyvýšený, tam je to je To vyvýšený, takže já sedím na rohu toho schodiště, když chodí kolem mě, že jo, tak abych je měl po ruce. A... a... když se prohrává, tak jdou jako nějakým obloukem. Nejdou, nejdou. Jdou úplně rovně, ale mají hlavu dolů, no. A když se vyhrává, tak říkají, dobrý, celo co? Jasně, dobrý. Předsedo, přijďte do kabiny. <laughs> je dobrý. A, a baráž, jak jste prožíval třeba tu baráž, protože soupeř asi byl, byl, byl vyrovnaný, asi to mohlo dopadnout jakkoliv s Královice. To Určitě, no, tu víte, že jsme měli respekt, jako jedno hráli přebor, my jsme s královicema jako radice, dřív hrávali a vždycky to tam bylo těžký, ale když už jsme tam přijeli a viděli jsme, že mají jenom 13 hráčů na lavici, tak jsme říkali, tam se je co děje, asi tam na tom nebyli dobře s hráčema, No a ten zápas se vyvíjel pro nás dobře, že jo, tam jsme sice 4-3, ale, ale tam bylo vidět, že prostě na tu hru máme, že, že, že tam patříme. No a pak už doma se to rozhodlo na těch 4-1, tam už to bylo vidět, že tam tu sílu máme, no. Podcast fotbal Praha co se teď nejvíc změní, třeba do té nové sezóny, kdy budete hrát Pražská teplárenská přebor, budou i třeba nějaký posily, řešíte ten kádr zase? To samozřejmě, že trenér posily nějaký přivede, to, to, jsme si řekli, že prostě potřebujeme, že s tímhle bychom to mohli hrát, ale určitě bychom nehráli tam prostředek, někde bychom se zase motali dole. Takže posily to chceme a teď je to všechno na trenérovi. No jak to postaví a jak udělá tu partu. Že vlastně to baráží se trošku zkrátil ten čas, jakoby na to stavě, ten tým, jste nevěděli, jaká bude tak, soutěž. Vůbec tak, no. Jak to dopadne, no. A volno teda kluci dostali, kdy začínali? Teď začínali v minulý týden ve čtvrtek. To znamená, ono se to bude pouštět později, to znamená, začínali 8. 8. Ne? 10. nebo kdy to bylo? 11. 11. 11. července, 11. července začínali, Nějaký no. tři týdny volno. Takže, takže žádný velký dlouhý volno neměli. No. Jsou nějaký cíle s tady máte ty nový, do té nové sezony? No samozřejmě udržet se tam. A bez nějakých nervů? Tak, tak, být někde na prostředku a pěkně si to, to... že bychom chtěli příští rok odevřít ještě tu budovu, kterou nám postaví městská část, mm -hmm. a, tak, už by to k tomu jako celý sedělo, no. Pomáhá tohle třeba i s vyjednáváním na té městské části, že hele, daří se, máme hodně mládežických týmů, a ačko je přeborů. To je první věc, že tam máme hodně dětí, že my tam máme nějak, někde kolem 300 dětí taky že to, to je důležité. Oni už vidějí, že ty prostory, co tam jsou, tak nevyhovují, to je jedna věc. A, a, vůbec, aby to mělo nějaký smysl, pokračovalo to dál, tak, tak je potřeba to rozvíjet. Tak je. Jak tam budete fungovat? To znamená, bude se zboří ten, ten dům, který tam je, a bude se stavit nový? Ne, ten nový ustojí. stojí. Mají mm -hmm. na to do příštího roku, někdy do února, a bourat nám to mají někdy začátkem listopadu, takže ty poslední zápasy stejně budeme hledat nějakou alternativu, kde budeme hrát. A, a bude to na stejném místě teda tak. tam? je to ne? hned vedle té budovy, co to bylo. My tam máme ještě jedno druhý travnatý hřiště, takovým teda v hrozném stavu, ale mm. tam právě bychom chtěli zase zapracovat, když už tam bude takovýhle pěkný barák a takováhle pěkná tráva, tak abychom tam udělali tu umělku, abychom tam měli na zimu nějaký prostředí i pro ty děti, i pro ty, děti, i pro ty dospělí. Jak těžký to bylo vyjednat vůbec něco takového, že to asi už pár let řešíte, předpokládám, že to není no to jeden, pár hrozně dlouho. Jako. Ten barák tam stojí někde od 70. roku. A jste ho zažil? Jo, já jsem jako kluk, ještě si pamatuju ty staré kabiny ještě před tím letím. Jo. A to byly jaký? To byly dřevěný, s zbytý, ja. no. Tam bylo koryto, v kterém se myli a, a, to bylo hrozný. to, Když no, to hrozný. připomínáte hráčům, aspoň říkáte, ale máte si toho, co máte. Jo, to teď. určitě. <laughs> To bylo opravdu hrozný, tam, tam foukalo prostě prkna se schlí, jo, takový, no ale ty klapy hráli daleko jiný fotbal, nebo s jinou láskou, než se to hraje dneska, že? V To jo. jste nejvíc kritický, jakože ten vztah k tomu, jako fotbalu. To... Jo, že si ty kuci nevážej vůbec hmm. to, co se pro ně dělá, že Říkám, já se neumím představit, že bych si vzal dovolenou, když se začne soutěž, jo. To a, rozumím. A tady to u těch kluků funguje úplně jinak, to, ty prostě i v době toho, kdy už se začíná, tak si nahlásí dovolenou. No to tomu nerozumím. Tak ty pak ale chodí tím obloukem, ne? Z toho hřiště zrovna tyhle to. Asi. To. když se vracíš z té dovolené, tak to, to. asi to. se vám hodně vyhýbat. Jo, jo, tak v, no, takhle to záleží, jak se daří. Čo? Když se vyhraje, tak řeknou nic se neděje, ale když se prohraje, tak, tak mají problém. No. Když se teda vrátíme k tomu koritu, takže koritu se zbudalo v 70. letech a postavila, a postavila se ta se budava, No ale ta taky teď už nevyhovuje, my tam máme jenom pět kabin, takže jedno je to ze dřeva a z lignátu, takže už to hygienicky nevyhovuje, je tam jedna velká sprcha, všichni se mají v jedné sprše. I, jsou, takže, I soupeři. I soupeři, takže to není dobře, že jo, takže. Obec teď zapracovala na tom, sehnala peníze a udělali výběrko a, a staví nám byl nějaký architekt, který udělal jo, návrh, jo, tak. jste viděl? Oni ty studie samozřejmě byly už daleko dřív, jo, hmm. ale Nevím, jestli se to bylo kvůli pozemkům, protože obec tam samozřejmě měla asi kdysi nějaký jiný záměry. My jsme nakonec rádi, že to zůstalo v centru těch Kunratic, protože tam ty projekty byly to dát někam ven z Kunratic. Takže teď se to povedlo. A prostě to je tajný, kolik to stojí takováhle stavba? No, je veřejně vypsaný. Je to veřejně vypsaný, 57 milionů. Hmm. Ta budova, no tak nevím, co to bude stát ještě možná navíc. Jo, to... Je. A bude to vyloženě jako klubu, nebo to je spíš jako tam nějaký věcný břemeno pro tu obec? Je to, bude to patřit obci. Hmm. My máme, jsme tam od smlouvou a vždycky to asi záleží. Protože je na zličně stejný. No. Zdání se věcního břemene. Tak, takže, takže, ale jako teď to s tou obcí docela funguje, tak hmm. si myslím, že problém není. A takhle, já si myslím, když už tam budou takovouhle věc, že tam nic jiného budou chtít stavět nikde okolo. Ale pro vás jako ten vztah třeba s tou radnicí je hrozně důležitý, ne? Vždycky, jak dopadnou volby, aby tam byl někdo, kdo je nakloněný fotbalu. Jo, to je, no. no teď je to te dobrý. Teď je to dobrý, no. Tak ono, ne, že by to bylo špatný nikdy předtím, jo, ale určitě ta obec neslyšela natolik, jako teď slyší, že nám si i ročně na provoz mm -hmm. a, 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 vůbec teď tím letím, že jo, takže... Teď si myslím, že to funguje. Že... Studii toho baráku, teda jste viděl, nebo nějaký nákres? No, no udělali studii, přinesli nějaký nákres, ale to bylo tak rychlé, že že nějaký velký rozmyšlení nebylo. Pro nás bylo důležité tam mít 8 kabin a, hmm. a ty sprchy zvlášť. Tak navíc jsme chtěli nahoře malou tělocvičnu pro děti, když prší, tak aby když jsme to bude, nahnali dnes, nahoru, takže tam bude i ta malá tělocvičná. Tak bych jako, řekl, že ten barák je slušný. 100 let výročí, je ten rok o to náročnější, všechny přípravy, nějaká oslava a tak dále, jako byl to fakt těžký náročný rok pro vás, jako v pozici předsedy? Hmm. Ani bych neřekl. A nějaké oslavy byly, jako vyloženě, jako na 100 let? No na 100 let, jsme to měli nachystaný toho 22. Ale <laughs> To pak jsem do zavolal, že jdeme do baráže a že nám ten poslední zápas dává na těch stole, tak teď jsme nevěděli, přesunou to, přesunou to, dopadne to, nedopadne to, no tak jsme pak řekli nic, prostě odehrajeme dopoledne zápas a, a potom začneme slavit. No. A to bylo na baráž, teda na no? baráž. takže oslava byla jako to odveta baráž. Odveta barážová přišla přímo na ten den, co jsme měli naplánovaný už někdy z ledna. Tak to fakt ještě, že to dopadlo, to nebylo by no bylo to... takový pochmurný. No, jo. Takže to vyšlo, říkám, úplně super. Hráči všichni museli být trošku střízliví, aby vydrželi. Ještě tam byli děti, asi hodně jo, přes dnr, tam, a pak to začalo večer. To se slavilo, samozřejmě no, povára, medaile a, a, a vůbec. Podcast, fotbal, Praha. Jaký postupový trička, byly nás to vůbec objedná, jo, když jo, nevíte, jak to dopadne? No, to jsme takový jako furt řešili, jo, ne. A co bylo překvapení, ty kluci, jak to měli v sobě udělaný, tak. Ty kluci si to objednali sami a neřekli mi to. Mm -hmm. A já jsem zase šel a koupil jsem ten pohár, nechal jsem to tam natisknout. S tím mám A teď, když se to jako, tak já jsem vyběhl s pohárem a oni vyběhli s těma trikama. Tak to je hezký, že jste nekoupili oba, oba trika. To by bylo, jo, jako, to bylo no, horší, jo. dvoje trička. Jako. Jo, takže jako příjemný, no. A co pro vás, jako předsedu, se změní tím postupem? Je to jako víc práce? Je to třeba něco, něco vám to usnadní? No... Řekl bych, že spíš víc práce o to, aby jsme udrželi to hřiště v té kvalitě, co mm. potřebujeme, protože přece jenom už je to trošku jiný fotbal. A vůbec to prostředí udržet v tom stavu, aby to mělo ten smysl, proč jsme to tam dělali. Že? Udržet tu mládež, aby viděli, že to taky děláme pro ně, aby to nebylo jenom, že to děláme pro sebe a pro důležité. aby to bylo vidět, že, že ten klub by fungoval celý. Že? A vy třeba máte na stole třeba i nějaký partnery pro ten klub, kteří jdou no, samozřejmě máme sponzory, který, který nám dávají peníze buď z reklama, nebo nám pomáhají jinak, ale bez těch by to taky nešlo. Tam si myslím, že ten velký dín má nějaký velký stavební, že jo, Polar, to jsou zase klimatizace a, a jampe, takže to jsou firmy, které. když přijdem tak vždycky pomůžou. na této úrovni, je to hodně asi o těch vztazích, ne? Že no. to je nějako, že tam jo, no, to jsou většinou, nima, já mám takovou malou zámeřnickou firmu, mm. takže pro ně taky dělám, takže se dohodneme vždycky a, a pomůžou. Záleží těmhle přesně na té na tý soutěži, že třeba ten přebor je pro ně jako, hele, je super, no, bude víc vidět. To všichni jako... Všichni se chtějí zviditelnit, že jo. Chtějí být vidět, že tam někde jsou. A kdyby třeba Konradice se usadili opravdu přeboru na pár let, tak myslíte, že je třeba ten klub připravený třeba se poprat jako třeba jednou časem nebo je vyšší soutěži, nebo to je takový strop, jako že Praha prostě patří do Konradice? No, tohle se ani neodvažuju říkat, protože všichni bychom chtěli, že? To je tak, jako když jsme šli z do přeboru. Ale tak to je zký, že byste chtěli, jsou kluby, podle mě, který jako nechtějí ale, prostě. ale, ale, je to daleko víc práce, peníze, nevím, jak by to všechno bylo. Tak jako a už mám taky svůj věk, tak nevím, kdo to bude dělat po mně, ale záleží na těch lidech, kteří u toho budou a jak ten fotbal budou mít rádi a co pro to budou chtít dělat. No. Když vám jdou hráči, kteří třeba nejsou tak místní, tak se asi řeší i podmínky pro ty hráče, to jste u toho vy primárně. Jo, jako. jo. A mění se doba, jako fakt jsou ty kluci, řeknou si o něco třeba i nesmyslného, nebo jaký jo, jsou t... jo, To, to člověk žasne, co by chtěli, jako, oni už všichni se vidějí v přeboru a, a už všichni vidějí jako tu divizi a já snad bych, <laughs> nevím, peníze jak v nějaký třetí lize, jo? tak, tak to, to prostě ne. My jsme se řekli, že budeme odměnovat hráče potom najednou, všechny mm -hmm. dohromady, ne, že to bude se rozdávat takhle, jak, jak, protože je to neviditelné hlavně, a pak ta půlka kabiny dostává méně, takže teď jsme udělali odměnu jako celý mm -hmm. klub, jsme jim dali peníze za to, že, že to vykopali a to už jsme měli odsouhlasené samozřejmě. Bouchnete si někdy do stolu, jak tohle radši tady nechci, ten se to nelíbí, to jednání chce hodně peněz a tak dále? Ne, že bych bouchal do stolu, ale určitě si taky vědem do vlasů, nebo si řeknem, každý to svý, ale já si myslím, když jsou kolem toho rozumí lidi a chtějí ten fotbal dělat, tak se domluví, že jo. To jiskření je tam vždycky důležitý, jako kdyby to bylo nějakého nějakého jiskření, no tak to by nefungovalo. Víte, jak to je, když pak tam je převá jednoho jenom, tak to není dobře já jsem rád za to, co tam v okolo mě je, protože to jsou vlastně lidi, kteří hráli, máme tam Janu Větnerovou a Štěpánku vrážkovou, mm -hmm. takže to jsou lidi, kteří taky už fotbal nějaký hráli a s těma dětma to umějí. Takže bych řekl, že, že to předávají dál a že to musí chtít dělat. Kdyby to nechtěli dělat, tak, tak se pohádáme a jeden z nás odejde. Že? Zatím, i když se jako takhle vyskří něco, tak se tam zase sejde, takže to je v jako umíte najít kompromis. Jako no, to, jak tak to... musí se najít kompromis, když to chcete dělat. Jak to máte s trenérem? Máte takový ty tendence jako říkat mu svoje názory a tak dále? No, to mu říkáno. On si, co si vezme, to si z toho vezme. Ale, no, ale tak vždycky je to na něm, že jo. Já jsem tam o to, abych toho trenéra sehnal, abych ho dokázal Myslím. odměnit za to, co dělá, ale že bych mu jako mluvil do, do, hráčů nějak, to, to ne, to zase. On přijde, řekne, co má za, za úmysl udělat, ale ne, že bych mu říkal, ale to ne, to jo. Řekneme si k tomu hráči svoje, že jestli, jestli je pro nás podstatný nebo ne. Hmm. Ty minule jsem koukal, tady byl uh, Urbán třeba, že jo, Petr Viktorínů ten u nás no jo, jo, taky jo, jo. byl. To byla je, dobrá generace u vás. Jo, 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 takže to tenkrát uh, i Urbán sám říkal, že, že tam byla dobrá parta, že jo. To tak, prát, že se, kino, no to no. Že se tam neschodli s trenérem, to je potom, víte co, to už je zase v tom hráči a v tom trenérovi, si, to toho nemůžete nějak zasahovat. Můžete si k tomu říct ví, ale když ten hráč řekne, že tam nebude, tak tam nebude. Podcast Fotbal Praha Mládeží hráčů je hodně, to jste sám říkal, no, že to je jako přibývá. Naopak třeba, když jsem tady měl ten řábka, ten hodně brečel, že nemá moc hráčů, že furt hráče, tak je to v tom dospělém fotbale. Je to opravdu takový, že těch kluků není tolik a dost kvalitních. No, no, je blbý to, že vy odchováte mraky dětí nebo mládeže. A z té mládeže snad teďko poslední dva roky teprve nám přiběde do toho Bčka, anebo použitelný do třeba tři kluci. Mm -hmm. Ale když si vezmete, že vychováte takových dětí, a neudržíte je tam v tom věku, kdy y, oni pak jdou do škol a, yes, a takový, no. takže je tam neudržíte, že? To je blbý, že člověk celou dobu se snaží něco vychovat a pak to dopadne takhle, no ale... A trenéry scháníte hodně, třeba zapojou se i kluci jako z dospělého týmu, nebo jaký trenéry tam scháníte do že Taky asi složitý. Podměny nemůžou být velký. No tak my tam máme nějaký peníze za tréninkovou jednotku mm -hmm. a, a, to, co otrénujou, otrénujou. Většinou se sebere někdo Pomáhá z rodičů, ale od trenérů, tak ten tamhle byl v nějakém klubu, tam se mu nelíbilo, tak to, to je mm. úplně stejný, ty trenéři rotujou, ale, ale teď tam máme stálý, říkám, my tam od těch nejmladších máme předškoličku, mm. to tam dělají holky, který sice nějaký trenerský zkušenosti velký nemají, ale dbáme na to, aby měli všichni licenci, takže už mm. i tyhle ty, mají ty licence, no tak jdou od ty předškoličky s těma nahoru a... A klub dostává i nějaký dotace za to, že má třeba licencovaný trenéry, jako je to tam taky nějak. Jo, je, na to jsou ty granty vypsané, že jo, to je od fačuru. No, ty granty to je taky docela um, jako akumš, tak to no. je, máte na starost vy, že si tohle hlídá? Na no, celý to právě nemám, většinou, většinou právě nám tohle dělá třeba e, ta Štěpánka Vonášková, ta se do toho teď pustila s velkou verou, ta docela na tom zapracovala, takže se nám daří. Co se týče baráku, tak to se dělalo s obcí na půl. Takže to byl velký grant, který, od který jsme žádali, nevím, jestli ho dostaneme samozřejmě, ale tam by byl potřeba taky, že, jo, aby jsme mohli rozšířit zase tu umělku. A jestli, na ty trenéry je... to dělá ta Štěpánka. No. Známe, čekáte na grant, když grant nebude, tak umělka zatím zůstává, tak jak je? Tak jak je, no. A tak to, jako, těch věcí je kolem toho hodně, předpokládám, že jako se nezastavíte no, no tak ani... tam je zase tráva taky, že to, to, je náročný outry, bude. Teď, to, náročný a Teď tam máme automatickou závlavu, na ty dvojce už ne, takže to zalejvání, teď problém s vodou, protože nemáme vodečet, tak teď se snažíme udělat nějaký kompromis s vodárnama, hmm. aby to, co vypustíme na hřiště, jsme neplatili zase stočný. Tak... Že kluci přijdu na první trény, čekají, že všechno bude dokonalý, ale nevidí zatím ty, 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 ty práce. To ani nezajímá. To. Mě to je jasný. Změnil se ten fotbal za těch 30, když jsi říkal, že v 90. letech se začal dělat v vozovkách no. Bafunáře, tak změnilo se něco v tom fotbale, v tom jednání a třeba i v jednání no, určitě. s určitě, obcí. Tenkrát, my jsme to začínali, nebo já, když jsem to byl vtažený do té party, tak všichni, všechno zadarmo a všechno se že z domova. Že? Jako to dneska už tak není. Tak dneska už všichni přijdou s tím, že je zajímá, co dostanou vůbec za to trénování a, a, a všechno se platí už z těch klubových peněz. Tenkrát se Depák sešlo na brigádu, dneska byl na brigádu, nevím, kdo by přišel, ale teď na těch 100 let jsem byl překvapený, že všichni ty trenéři a takový se semkli a, a že přišli teda kolik času strávíte takhle týdně na, na hřišti, když je sezóna nebo kdy, kdy tam je nejvíce? No, tak jsem tam na každý zápas, samozřejmě háčka. jednou týdně máme e, výkonný výbor, no a chodím se tam dívat na děti, nebo... Jste furt na telefonu? No, jasně, to, to musí to být, no. Rodina už tímhle, manželka už je s tím no, úplně je v v už. To už, to už se nezmění, <laughs> takže... To je. Předseda, ale nejste celou dobu. Jak dlouho jste předsedou klubu? No někdy od 16. 2016. Jak se stane, že se z vás stane předseda, byl se teda nějaký člověk do stane ne, Já jsem do té doby dělal místo předsedu, mm -hmm. pak jsem to ukončil, chtěl jsem z výboru ven, protože se tam měnili situace. Myslel jsem si i já, i s těma ostatníma, že když to předáme těm mladším, mm -hmm. takže to bude všechno fungovat daleko líp, že budou k sobě mít blíž a ono to není vždycky tak pravda. No a takže pak tam byli zase nějaký, předali jsme to klukům. O kterých jsme si mysleli, že to bude fungovat, nefungovalo to. Tak jsme tam museli zpátky, protože tam byly nějaké finanční problémy. Takže jsme se zase nasypali zpátky a s tím Pavlem Hermanovým, třeba co je taky ve výkonném výboru, má tu firmu Polar, tak mm -hmm. jsme vždycky do toho dali nějakou pětku, aby jsme to vrátili zase zpátky. A znamená, že jste předsedou, takže vás musí zvolit jako teda nějaká rada klubu nebo výkonný výbor. Výkonný výbor jste prostě kandidoval, jediné, žádný volby moc nejsou, ne, na ne <laughs> To rád. jsou, to jsou, Co? To, to si tam napíšou, na nás lokální. tam e, nějakých 28 e, v tom mm -hmm. občanském združení nebo v zapsaném spolku a já e, se kandidátka a potom v tom výkonném výboru se řekneme, kdo teda z nás to bude dělat. No. Jaká kampaň byla? Jo? Ne, nebyla žádná. A když jste mluvil o těch penězích, takže spíš jako to je tak, že jste jako sám za sebe jako v mínusu, není to tak, že byste vyměl za tu odměnu? Já co dávám do fotbalu, nepočítám. Chápu, takže tam spíš je to v mínusových položkách. tam prostě buď to chci dát, nebo to nechci dát. A máte vyložení, že to rozpočet na novou sezónu, vyložení jak ve firmě? Jo, jo to, to, to určitě no. To, že to víte, kolik musím. chcete investovat do Ačka a tak dále Jo, to si říkáme v tom výkonném výboru hned, děláme, předkládáme to vlastně tomu, vý, výkonný výbor to musí předložit tomu spolku, mm -hmm. kde se to musí odsouhlasit. Jo. ne, že bychom si hospodařili s penězma klubovýma, jak sem. A mění se rozpočet tím, že se bude hrát teda vyšší soutěž e, pro nejvyšší tým? No, to se bude muset asi, no. To si myslím, že bez navýšení to nepůjde, ale... A to bude teď někdy teda zase ten rozpočet? Tak, dělat. tak. To budeme dělat teďko někdy v září, aby jsme si řekli vůbec, jak dál, a jak, jestli budeme nějaký odměny a takový, že. Super. Vána Miše, prostor, jste nám něco přines? Já jsem přinesl dárek právě. 100 <laughs> letů. To je taky partner Škodovka. <laughs> <laughs> to tam <laughs> uh, na auto JAROV uh -huh. tady nás sponzoruje, takže, takže jsme tak použili liče. tašky, oni prodávají volkswageny i Škodovky. Uh -huh. A u toho brýle. Máte kerímky, koukám, tak od se... tam je. Jo, ten, co vám si dnes. Tak to máte od merče, to bylo k těm let, stoletům všechno. To bylo těm stoletů, ano. A tak to se jako to, ty děti, jestli tady máte i, no jasně, tak to jako ocení všichni, ne? Jo, tak O slovám postupu. No, děkujeme, děkujeme moc. No, není za co. Já vám samozřejmě budu držet palce. My ti děkujeme, děkujeme. Jsem rád, že tady byl poprvé i předseda klubu. Vlastně to mě milé překvapilo, že jsem vlastně nabídnul vašemu klubu, kdo přijde za váš klub a byl jste vlastně zvolený vy jako předseda, což je docela netradiční. Čekal bych třeba, tady byl kapitán, uh, trenér, tak uh, máte co říct, což je super. Jo, děkuji, že mě všem. nominovali. <laughs> My děkujeme, že jste přišel a budu držet palce, teda, ať se vyhnete se zupovým starostem a ta sezóna je podle představ. Jo, jo, děkuju. Přeju vám taky hodně zdraví. Díky. Podcast Fotbal Praha.